Oni samozřejmě nevidějí, že já jsem ve Voidu. Ahoj, Steve! Já vám popíšu, o co v téhle hře jde. Jelikož jste schopný i v tom Voidu používat své ability, to znamená M2, pro Mayer se v tomto případě, jste undetectable, takže vlastně ve chvíli, kdy vy jste v tom Voidu, tak pro vás 200 IQ je prostě vlastnost, jste prakticky undetectable v tom Voidu, to znamená studující, kteří půjdou do Voidu, mají velký špatný, protože budu stalkovat a oni vůbec nebudou vědět o tom, že tam jsem. Vzal jsem si letál na začátku, budu vědět, kde kdo je, pokud mají no distortion, tak mu hnedka vyzobu jeden token a budu vědět hlavně, kterým směrem se hnedka vydat, kde jich je víc a tak dále. A o čem to je? Já se budu snažit mít, pokud možno, co po celou tu dobu nemít terror radius. Já když nakopnu generátor, tak ten generátor, dokud regresuje, tak já nemám terror radius. To znamená, že jediný způsob, jak ten survík může mi to pokazit, je ten, že vlastně k tomu generátoru přijde a začne ho opravovat. A musí se dostat přes ten malinkatý kousíček, aby neregresoval ten generátor. V tu chvíli já u tuto vlastnost přijdu. Aby to nebylo málo, tak já vlastně ve chvíli, kdy ten generátor nakopnu, tak ten generátor simuluje můj terror radius. Dělá vlastně, když ho nakopnu, tak já jakožto killer budu undetectable, já si ten terror radius budu táhat sebou, ale vložím ho na ten generátor po dobu 30 vteřin a ten terror radius je defaultně nastavený na 32 metrů. To znamená, nemyslete si, že když jste na tier jedničce, že tam terror radius to bude žádný. Co řeknete, jo, já nemám terror radius, jak já tam můžu přinést svůj terror radius, když já nemám žádný. Ne, tam se nepřinaší váš terror radius, ale prostě se tam nějaký vytvoří. Nezávisle na tom, jaký máte vy osobně terror radius. Samozřejmě, jelikož já budu zabíjet a nebudu dávat klasický M1, já budu dávat jenom prostě moríčka, tak já vlastně Play with your foot je skvělý na tom, že vy si vlastně nastakujete chase s obsesí a máte o 5% větší speed, že potřebujete mít větší moment speed, abyste to surika dohnal, logicky. Vlastně to Play with your foot se vlastně spotřebovává tím, že dáváte klasický M1. Jenomže vy nebudete dávat klasické M1, vy k němu přijdete a dáte mu mory, to znamená, vy si to Play with your foot prakticky ani nebudete vyplácávat, takže vám, když to řeknu blbě, tak vám bohatě stačí úplně jenom jeden stack. A sranda začíná s těma dvoma adenoma. Já budu schopný mít tu trojku toho Evil Within, já budu mít schopný tu trojku mít na pořád. Problém je v tom, že mě to bude stát dvojnásobek klasický energie, to znamená, že musím fakt zůstat hodně, než se dostanete na tu tier 3. No a ve chvíli, kdy já se dostanu na tu tier 3, tak já budu schopný Struvíkovi dát mory. Buď toho zabít, pokud máchnu z větší vzdálenosti, ale pokud k němu přijdu a čapnu ho za flieger, tak mu budu moct dát akupunkturu do srdce. Tím krásným nožem, čistým, vydezinfikovaným. Blbý na tom je, jak jsem také tady zmíněno, že já mám v té trojce o 9% menší movement speed. To znamená, že budu pomalej jako víte co, hodně pomalej prostě. Žádný Speedy González ze mě fakt nebude. Proto mám s sebou to Play with your foot, který mi to aspoň o těch 5% snížit. Navzal jsem si Black Ward, protože ty adony jsou celkem hard to get, těžko sehnatelný. Tak tenhle ten offering vlastně dělá to, že o ty adony, jako dal by si říct, nepřijdu. Temple of Purgation. Červený les. On úplně červený není, nevím, proč tomu tak říkají. Tady hnusně. Tak. Na začátku samozřejmě jsem undetectable v té jedničce. Mým úkolem je podívat se, kde jsou surdíci. Tam jsou dva. Jednoho se mi zdá, že nevidím. Jo, ne, všechny čtyři. To znamená, nikdo z nich nemá žádnou věc na schovávání. Celkem tady prší. Tam na něj blikal prej, bacha, čumí Myers. Tak, to byla dobrá schovka, hnedka z kraje jsme se dobře nasákli. Tak, to je moje obsese, já si teďko hnedka nastáknu Play with your foot, tak, teď jsme o něco rychlejší. Surprise! Čau, Steve! Cílem této mise je jenom prostě takhle za nimi běhat a se mi schoval hajzel. Počkej, tam někdo sedí. Hello! Hello! Ahoj! Ahoj pane, já vás vůbec nesaju. V kudu dělíte generátor, nevadí. Jinak samozřejmě intenzita na tom sedlíkovi roste a teď už je červený jak paprika, takže nejsem schopný ho zabít. Tak koukám, že dovnitř nikdo nešel.
Tak já bych si možná ještě tu Cadence novou jednou stalknul. No tak ale, to jsou Vánoce. To jsou Vánoce, dámy a pánové. Tady ta vpravo, ta je málo, ta Rebecca, ta jediná mě vždycky vidí brzo. Je ta Rebecca. Rebecca, where are you? A teďko můžeme zabíjet už. Teďko už máme tier 3. Jasná paleta, děkuji. A já teďko nějakýkoliv surovíka potkám na blízko. Generátory máte jenom 2? Teď bude hodně paleta v oken. Dobrou noc. Dobrou noc, Rebeko, zahrála si skvěle. Jediná, která chudák celou dobu věděla přesně, kde jsem. A jako první umře. Ej, unlucky. Tak, máme první kill. První mrtvej. Tak, vezmeme si spít tady z dýně. A. Actually jsem držel M1, abych mu dal kill, a ono se mi to neuznalo, protože jsem ho jakoby, asi možná, protože jsem ho jakoby fyzicky neviděl. Takže mi to pokazil, já naštěstí nepotřebuju úplně... Tak, já si teďko musím najít Kate, tamhle asi běží, ne, to není Kate. Já potřebuju si sehnat play with your food. Já myslím, že šla dolů. Jsem si šel skočit, ale... Zmizely sketch marky. Tak, já jsem strašně pomalej, mimochodem, nevím, jestli to vidíte, ale jsem pomalej jak, víte co? Tak, odevzdáme taky nějakou energizer. A paráda, jsme tady nahoře. Máme čas, má jenom 2 geny. Já potřebuji, aby mi ho sundali z háku a... případně vyhýlovali. Transfer Void Energy, tak. Oni jsou samozřejmě teďkom podělaný, takže koukám, že pro ně ani nejdou. Oni samozřejmě nevidějí, že já jsem ve Voidu. Ahoj, Steve! Nastr! Rád tě vidím! Ty mě taky koukám. Ty vole, narval oko do monitoru. God damn! Trošku unlucky, no. Nebudu lhát. A Gabriel se mají bot. Tak, nekopneme gen a nebudeme mít stereorádius teďkon, jako bonus. Takže já teďkon se budu hodně schovávat, jak kdyby hrál Ghost Face. Oni neslyšejí můj stereorádius, oni ho slyšejí tam. To znamená, že všichni, co budou poblíž toho generátora, budou chtít utíct někam sem. No, koukám, že u toho generátoru někdo byl. Půjdeme zkratkou na druhou stranu mapy. Ono je vlastně ten Void, je taková zkratka. Já teďka vlastně vyběhnu na druhé straně, kde tam, kde byl ten generátor. Vidíte to? Samozřejmě někdo to vyfíloval. Tak já to nakopnu a znovu udělám tu stejnou stranu, jak předtím. Tady je hodně skračmarek. Jo, to je ten bot, no, ten, to je naprt je to, že ty boti prostě i přesto, že nemáš terorádius a neměl bys vědět, kde je ten killer, tak boti tak trošku mají volhek. No, zbavíme se ho. Čau, bzučané. Jo. Dobrou. Kejtině nezbývá, než se celou dobu někde kraučovat a fyzicky po mě koukat, si neví sem. Já zkusím použít kvěčko. Běží ke killershoku, koukám.
Mám pro tebe blbou zprávu. Stejně umřeš. Akorát si tě musím sebrat ze země, no. Dobrou. To byl face. GG. Sorry. Omluvil jsem se jim. Prej content, kdo si myslíš, že jsi? Pablo Play, Ghost Arcade. Ne. Yep. Ale ten je hodně nasranej, vole, on teda píše, že ne, no, ale...